Každý chce vypadat dobře, takže 100% i ty. A my ti tímhle videem konečně ukážeme, jak na to. Všechno však začíná v kuchyni. Najdeš spousty rad o tom, jak se držet téhle nebo téhle diety, ale já se snažím sázet na jednoduchost. Můžeš se inspirovat třeba podle tohohle mého jídelníčku. Ke snídani většinou nějaké ovesné vločky, protein, nějaký kousek ovoce a třeba ořechy. Obědu pak nějaký maso s přílohou brambory anebo třeba rýže. Ke svačině to potom bývá různý, kousek pečiva, sýr, šunka anebo třeba vajíčka. A na večeři si pak dělám tuhle tortilovou pizzu. Během dne si taky dávám zeleninu a ovoce a každý den padne i něco malého sladkého. Stanov si jasný počet jídel, aby si v tom neměl zmatek. Vypočítej si, kolik přibližně potřebuješ bílkovin, sacharidů a tuku a to si do těch jídel rozděl. Ideálně, aby to bylo relativně rovnoměrný, aby si ti to pěkně trávilo. Na to můžeš použít i tuhle tabulku. A nejlíp se snaž vykašlat na průmyslově zpracované potraviny, anebo se je snaž aspoň omezit. Musím pro vysněnou postavu cvičit. Za mě určitě ano. Musím cvičit každý den? Ne, to nemusíš. Jak často teda? Hele, začni si třeba 2krát do týdne s tím, že časem můžeš přidávat. Nezapomínej ale i na regeneraci, takže si dávej nějaký ty rest day. Máme tady pro tebe i navíc takový bonusový tip. Vem si teďka tužku a papír a napiš si tam svoje cíle na následující 3 měsíce. Změř se, zvaž se, vyfoť se a sleduj, jak se posouváš. Pokud chceš od nás zadarmo trénink na doma na první 2 týdny cvičení, napiš do komentářů chci trénink a my ti ho zadarmo pošleme.